Mstitel, část druhá. Tento quest je opravdu jednoduchý. Za úkol máte zabít 12 kavů na mapě Shoreline pomocí zbraně s tlumičem a najít během raidu 7 šátků na obličej. Tyto šátky padají ze skavu. Kozlem střihu zde vložím mapu Shoreline, na které budete moci vidět oblasti červeně označeny, kde se nejčastěji pohybují skavové. Zbraň si můžete zvolit skoro kteroukoliv, protože skoro na každou zbraň v Tarkovu jde dát tlumič. Skavy můžete střílet s pistolkama, s SMGčkama, s ARkama, snajperkama, prostě se vším, co najdete ve své stežce a koupíte si nebo najdete k tomu tlumič. Jak jsem již zmínil, šátky tedy padají ze skavu a musí být se statusem nalezeny v raidu, tedy Find in Raid. Potom je stačí pouze odezdat praporovi. A nebo pokud máte hodné kamarády jako já, tak zabiju skavy za vás a tyto šátky vám sami od sebe donesou. A teď něco k samotnému příběhu Mstitel, část druhá. Moji přátelé byli nadmíru spokojeni s tím, co si pro ně udělal a určitě chtějí pokračovat. Pro tebe z toho kouká větší zisk, stejně jako nějaké další vybavení. Tak pokračuj a dělej správné věci pro správné lidi. Ach, málem jsem zapomněl. Ptali se na šátky, ty co nosí skávové. Netuším, na co je potřebují, nevyjádřili se, nebo něco. Ještě jedna věc, tentokrát by to mělo být provedeno v tichosti, takže by neměli zjistit, co je zabilo, proto by si měl použít tlumič. Je to jednoduchý úkol, já věřím, že ho zvládnete. Pokud se ti moje videa a návody líbí, nezapomeň dát like a odběr. Moc si toho vážím, přeji vám hodně štěstí v raidu.